Dobrý den, já vás tady všechny vítám na konferenci OpenAlt v treku 1, který je dnes zaměřený na vzdělávání. A chtěla bych tu přivítat i paní magistru Kristýnu Kalmárovou z Masarykovy univerzity s přednáškou o digitalizovaném kulturním dědictví jako příležitosti k rozvíjení informační a digitální gramotnosti středoškoláků. Poprosím naše návštěvníky, aby směřovali dotazy do chatu a my se k ním potom po přednášce nebo v průběhu přednášky dostaneme. Děkuji a předávám slovo. Děkuji moc za uvedení. Dobrý den. Doufám, že mě dobře slyšíte. Jsem moc ráda, že tady můžu dneska být a můžu vlastně svým příspěvkem uvést tady tu odpolední sekci konference. A jak už teda zaznělo, tak moje jméno je Kristýna Kalmárová a ještě vlastně s kolegyní, s paní doktorkou Mazáčovou jsme si pro vás na dnešek připravili příspěvek, který se týká našeho projektu, ve kterém se zaměřujeme na využití digitalizovaného kulturního dědictví pro rozvoj digitální gramotnosti středoškoláků. O čem se tedy teďka vlastně spolu budeme tu půl hodinku nebo tři čtvrtě hodinku bavit, tak já bych vlastně začala tím, že bych jen velmi ve stručnosti vysvětlila, co vlastně myslíme tím, když vlastně v kontextu toho našeho projektu mluvíme o digitalizovaném kulturním dědictví. A potom bych řekla něco blíže k našemu projektu. A abychom naplnili téma konference, tak se k konci dostane i na otevřená řešení, se kterými vlastně v rámci tvorby těch digitálních vzdělávacích zdrojů pracujeme. Pokud tedy budete mít dotazy, tak je prosím, pište průběžně do chatu. Já ho tady mám otevřený, takže když uvidím něco, co by zrovna bylo relevantní k tomu, o čem mluvím, tak bych to zodpověděla hned. Jinak případně bych se tedy k dotazům dostala na konci přednášky. Tak, jak mi nejde přepnout slide? Jo, už dobrý. Tak, co teda myslíme tím, když mluvíme o digitalizovaném kulturním dědictví? Myslím si, že pro většinu z vás je to asi jednoduchá otázka. Asi každý tušíme, že digitalizované kulturní dědictví může mít mnoho forem. Může jít o digitalizované texty, což je asi taková forma, která nás napadne jako první. Ať už se tedy jedná o monografie nebo třeba o tisk. Může to jít o různé grafické materiály, může jít o mapy, může to být třeba digitalizovaný audiozáznam, videozáznam, ale může se jednat i o méně obvyklé objekty, jako jsou třeba právě 3D skeny různých objektů, ať už se jedná třeba o nějaké archeologické nálezy. Může jít třeba i o virtuální prohlídky různými místy, která nejsou tak snadno přístupná, různé budovy a tak dále. Takže opravdu to téma je hodně široké. Těch digitalizátů, o kterých se můžeme teoreticky bavit, existuje mnoho typů. A vlastně pokud se třeba pohybujete nějak v oblasti paměťových institucí, tak asi jste zaznamenali, že digitalizace zažila v posledních letech velký boom. A to především z toho důvodu, že fyzikální nosiče, jak víme, podléhají zkáze a začínáme hodně řešit to, jakým způsobem je ochránit před touto zkázou a jakým způsobem je vlastně zachovat pro budoucí generace. Takže digitalizace je v tomto ohledu jasnou odpovědí. Nejde tedy ale jenom o to, že ta digitalizace nám pomáhá ty objekty uchovat. Jde taky o to, že tím, že my ty předměty nebo ty objekty digitalizujeme, tak tím vlastně získáváme materiál pro potenciální edukační využití. Ona edukační práce s těmi digitalizovanými objekty není v podstatě nic moc nového. Ona, celá oblast muzejní pedagogiky je v podstatě nastavená na nějaké edukační práci nebo edukačním uplatnění toho kulturního dědictví, ať už tedy digitalizovaného nebo ne. Vlastně ty screenshoty, které tady vidíte na tom slajdu, tak ty jsou ze dvou digitálních knihoven, které v našem projektu velmi využíváme. První je digitální knihovna, která vlastně zahrnuje digitální knihovny, jak už teda Národní knihovny České republiky nebo našeho projektového partnera Moravské zemské knihovny, ale i jiných českých knihoven. A ten druhý slide, možná jste poznali, že se jedná o Europeanu, což je velký evropský projekt na shromažďování digitalizovaného kulturního dědictví z celé Evropy.
Proč tedy mám zrovna tyto dvě ukázky? Tak je to jednak proto, že digitální knihovna Moravské zemské knihovny je primárním zdrojem těch digitalizátů, se kterými v rámci projektu pracujeme, o tom ještě budu později mluvit. No a Europeán je zase krásným příkladem toho, jak může vypadat takové edukační využití digitalizovaného kulturního dědictví. Pokud někdo z vás se věnuje pedagogické činnosti právě v oblasti humanitních věd, tak možná zná projekt Historiana, což je právě taková, což je platforma, která právě staví tu aplikační nebo edukační část nad ty digitalizáty, což znamená, že je to vlastně webová stránka, kde existují různé, řekněme, takové malé lekce nebo balíčky lekcí, které jsou doplněny právě o různé metodiky, pracovní listy a další aktivity, které jsou vystaveny právě na těch digitalizátech. Takže to je jedna z takových ukázek, jak to třeba může vypadat. Jinak těch příkladů dobré praxe existuje celá řada. Já se k ním ještě později taky dostanu. Co se teda týče našeho projektu, ten se jmenuje Humanitní vědy do kořán a jak už z názvu vyplývá, tak se tedy jedná o projekt, který akcentuje využití toho digitalizovaného kulturního dědictví ve výuce humanitních věd, potažmo i společenských věd. A cílem toho projektu je vytvořit komplexní digitální vzdělávací zdroje. Jinak my tomu říkáme DVZ, to jsme si tak zažili v našem interním projektovém týmu, tak abyste věděli, že když mi uteče DVZ, tak tím myslím digitální vzdělávací zdroj, ale budu se to snažit vysvětlovat plnou cennými slovy. A doprovodit to vlastně o metodiku pro ty vyučující. Ono primární cílovou skupinou tohoto projektu jsou středoškoláci, jak už teda vyplývá z názvu této přednášky. A primární cílovou skupinou jsou tedy vyučující na gymnáziích. Ten projekt ale se neomezuje pouze na ně. Ty materiály mohou být využity právě i paměťovými institucemi, převážně tedy učícími knihovníky, kteří mohou působit v institucích, které ty digitalizáty nějakým způsobem mají, zpracovávají, ale rádi by třeba zapojili do nějakých vlastních edukačních aktivit, takže i na ty vlastně náš projekt myslí. Naším projektovým partnerem je Moravská zemská knihovna, takže jak už jsem zmínila, tak digitalizáty, se kterými pracujeme, pochází primárně z této instituce. Jinak ale také hodně vyťažujeme digitální knihovnu Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a v závislosti na tématu toho jednotlivého materiálu i případně další zdroje. Co se týče vlastně témat, která pokrýváme v rámci toho projektu, tak klademe velký důraz na interdisciplinaritu, což znamená, že byť teda vycházíme obsahově z školních vzdělávacích programů pro gymnázia, tak se snažíme nedržet se otrocky těch škatulek, jak jsou popsány vlastně v rámci těch předmětů, potažmo průřezových témat, ale snažíme se do jisté míry nahlédnout na ně z toho pohledu, že mohou být propojeny, protože vlastně způsob, jakým studenti poznávají svět kolem sebe nebo ta témata, tak určitě není na škodu, když to poznají i z více do úhlů, než je třeba pohled jenom čistě dějepisný nebo čistě jazykovědný a tak dále. Co může být trošičku nevýhodou tady toho přístupu, tak mohou být určité kompetenční limity těch pedagogů, protože pokud vlastně máte akreditaci třeba na dějepis a zeměpis a dostanete průřezové téma, které se nějakým způsobem dotýká dějepisu, ale zasahuje třeba i do estetiky a environmentální výchovy, tak to může být určitá kognitivní zátěž. Nicméně to je spíš taková obava nebo teorie, kterou teprve musíme vyvrátit nebo potvrdit tím, že ty zdroje budeme vlastně ověřovat v reálných školách. Prozatím se nám to příliš nepotvrdilo, ale uvidíme. No a poslední vzorek do mozaiky je vlastně naše odbornost, protože jak už jsem zmínila, tak my jsme teda tým z katedry informačních studií a knihovnictví. Možná vás zaráží, že tady nejsme z pedagogické fakulty, nikdo z nás není dějepisář ani učitel literatury, ale vlastně vkládáme do toho naši odbornost, která souvisí s informační gramotností a digitální gramotností, což znamená, že ty materiály, jejich cílem není v podstatě rozvinout nějaké znalosti v oblasti faktografické,
ale dodat studentům různé kompetence právě tady z té oblasti informační a digitální gramotnosti. Jenom bych v rychlosti se dotkla toho, kdo teda tvoří náš projektový tým. Je to tedy tým od nás z katedry informačních studií knihovnictví. Je tam pan doktor Michal Černý, paní doktorka Pavlína Mazáčová, kteří působí jako metodici. A pak je tam vlastně náš čtyřčlenný, potažmo tříčlenný tvůrčí tým, což jsme vlastně my s kolegy, co vytváříme reálně ty materiály. Pak je tu ještě tým od našeho partnera Moravské zemské knihovny, kteří fungují jako taková naše rešeršní podpora. Oni jsou vlastně ti, kteří nám dodávají materiály a pomáhají nám se zorientovat v těch kolekcích a vybrat to důležité a relevantní, co pro ten projekt potřebujeme. Co se týče nějakých východisek, ze kterých vycházíme v rámci toho projektu, my jsme tedy měli na počátku projektu nějakou ideu, jak by to mělo vypadat. Nicméně hodně jsme pak vycházeli i ze studie, kterou jsme provedli vlastně po začátku projektu. Jednalo se o přehledovou studii, kde jsme mapovali různé trendy nebo i naopak limity vlastně ze světových projektů pomocí vlastně literární vlastně analýzy těch publikačních výstupů, které se tady tímto zabývají. Tuto studii jsme publikovali tento rok v časopise Pro Inflow. Dole máte v tom slajdu odkaz, takže se můžete podívat, když vás to bude zajímat. Ta studie vlastně, jak jsem říkala, probíhala tak, že jsme si zmapovali publikační výstupy z posledních 3 let, které nějakým způsobem popisovaly využití digitalizačního kulturního dědictví ve vzdělávacích aktivitách. Šlo nám tedy hlavně o aplikační studie, abychom vlastně dokázali popsat, jaké jsou tedy ty současné tendence. Vyšlo nám z toho v podstatě to, že ti autoři vesměs považují za velmi důležité, aby ty digitalizáty byly studentům představovány v nějakém širším kontextu, ať už kulturním nebo nějakém jiném. Protože v podstatě to, že my si vytáhneme nějaký digitalizát, dejme tomu třeba digitalizovaný článek nebo nějakou grafiku a použijeme to třeba pro ilustraci, vložíme si to do PowerPointu a tak dále, tak úplně to neplní tu roli, jakou by to mělo plnit. Studenti potřebují nějaký větší kontext pro to, aby se s těmi digitalizáty mohli seznámit a aby opravdu plnili tu funkci, kterou v tom materiálu plnit mají. Dále jde tedy o to, že ty digitalizované objekty mají spoustu vlastností, které vlastně ty fyzické objekty nemají a s těmi je třeba pracovat. Když uvedu příklad, tak můžeme si představit třeba nějaký artefakt, třeba nějaký archeologický nález, třeba z nějaké nádoby z pravěku nebo něco takového, tak kdybychom pracovali pouze s fyzickým objektem, tak reálně s ním můžeme udělat pouze to, že ho vystavíme v nějakém muzeu, maximálně k němu třeba napíšeme nějaký popisek, studenti se na něj můžou přijít podívat, přečíst si ty informace. A to je v podstatě všechno. Vlastně nic víc s tím reálným objektem dělat nejde, protože jsou tam nějaké limit, mohl by si poškodit a tak dále. Pokud bychom naproti tomu měli 3D scan tohoto objektu, tak už to má jiné možnosti. Studenti si můžou ten scan prohlížet mnohem svobodněji, než by mohli v tom muzeu. A zároveň máme možnosti postavit nad tím různé aktivity. Ať už jde třeba o nějaké kurátorské sbírky nebo o nějaký typ mashupu. Tady zase těch příkladů dobré praxe existuje spousta. Můžu zmínit třeba projekt Festival svobody 2019, což vlastně možná jste někteří zaznamenali. Na Twitteru byl vlastně vytvořen profil, skrze který přes nějakou formu roleplayingu nebo storytellingu vlastně zveřejňovali digitalizované materiály, které se nějakým způsobem týkaly sametové revoluce. Dále může jít třeba o různé projekty občanské vědy. Moravská zemská knihovna má skvělý projekt, který se jmenuje Staré mapy, který sice není primárně zaměřen na vzdělávání, ale zase hezkým způsobem ukazuje, jak je možné vlastně s těmi starými mapami pracovat. Tam, pokud kdo projekt nezná, tam jde vlastně o to, že uživatelé mohou spojovat referenční body ze starých map se současnou mapou a tím vlastně propojovat jakoby ta reálná mapová zobrazení s tím, jak to třeba bylo zobrazeno na těch starých mapách.
Může jít o nějaké gamifikační využití. Skvělá je třeba hra Československo 38 až 89. Opět hra využívající digitalizovaného kulturního dědictví v edukačním kontextu. A co bylo vlastně ještě pro nás hodně důležité v rámci toho projektu, tak bylo to, že nám nešlo jen o to vytvořit materiál, který by rozvíjel znalosti faktografické, ale právě i nějaké další kompetence, zmiňovala jsem už informační digitální gramotnost, a především nějaké hodnoty, protože v humanitních vědách máme mnoho témat, které nějakým způsobem souvisí s hodnotami, jako je svoboda, lidská práva a tak dále. Takže i to byla vlastně ambice, kterou jsme se snažili tímto projektem naplnit. Jak tedy vypadal nebo stále vypadá designový proces, který stojí za tímto projektem? Začali jsme vlastně tím, že jsme definovali 16 témat, na která jsme potom vytvářeli nebo měli v úmyslu vytvářet ty digitální zdroje. V počátku to bylo tak, že vlastně kolegové, kteří projekt vypsali, tak definovali seznam nějakých 29 témat, která vycházela jednak z konzultace s Moravskou zemskou knihovnou a z toho, jakými zdroji oni disponují a jaké teda případně jsou schopni a ochotni dodat pro účely tohoto projektu. A také vlastně z potřeb, které vyplynuly třeba z předcházících projektů, které byly zaměřené na stejnou cílovou skupinu. Tyto témata jsme poté zkonzultovali s několika zástupci gymnázií, čímž jsme se vlastně dobrali k tomu, že jsme definovali těch 16, která se zdála, že budou nejrelevantnější. Zároveň oni navrhli třeba nějaká svoje podle vlastních potřeb, zaplněli se tím nějaká bílá místa v učebnicích a tak dále. Dále jsme tedy navrhli prototypy, protože bylo potřeba tedy ověřit, jestli ta forma, kterou jsme si my vymysleli a kterou potom ještě popíšu, nebojte, jestli funguje. Poté jsme tedy po evaluaci těch prototypů jsme tedy začali pracovat na těch samotných výstupech už u všech témat a momentálně jsme v té předposlední fázi ověřování výstupů, což znamená, že momentálně už máme vlastně takřka všechny ty zdroje hotové a ověřujeme je na gymnáziích v reálné výuce. Momentálně ověřujeme face-to-face v prezenční výuce, nicméně ty zdroje jsou nadizajnovány tak, aby šly ověřit nebo aby šly použít nejen tedy v prezenční výuce, ale i v online výuce. Ono ještě možná bych tím navázala na příspěvek, který tu byl ráno. A to ten, že ono sice jakoby ten projekt velmi dobře reaguje na tu současnou situaci, nicméně v době, kdy ten projekt vznikal, tak COVID ještě neexistoval, takže původní záměr byl vlastně využít ty zdroje, byť jsou teda digitální, tak na využití v prezenční výuce. Ale situace nás tedy dohnala k tomu, a možná je to tak i dobře, že ty zdroje vlastně budou využitelné jak v prezenční výuce, tak online. Současně tedy při ověřování sbíráme zpětnou vazbu jak od studentů, tak od těch učujících. Děláme s nimi vlastně rozhovory, z nichž tedy plánujeme, že vyplyne nejen tedy zpětná vazba na ten materiál jako takový, ale taky vlastně nějaké bližší informace k tomu, jaké mají tyto vyučující zkušenosti s prací, s digitalizovaným kulturním dědictvím ve svých hodinách, jestli i před existencí tohoto projektu něco takového dělali, jakým způsobem to dělali, kde vlastně brali ty zdroje a tak dále. Takže si od toho hodně slibujeme, že se dozvíme spoustu zajímavých věcí vlastně o běžné školní praxi, tedy v té oblasti. Tady jenom k nahlédnutí seznam témat, které jsme nakonec vybrali. Některé z těch názvů jsou ještě pracovní, takže když byste se pak třeba dívali na náš web, tak se nelekněte, že třeba to nebude úplně stejně pojmenováno, protože ještě jsou ve vývoji. Ale jenom abyste si mohli udělat představu, máme je tedy rozdělené do takových 6 skupinek, ale jak jsem říkala, ta témata jsou pojata interdisciplinárně, což znamená, že nejde o to, že vytvoříme 16 témat, které jsou pro výuku dějepisu, ale velmi často kombinují více předmětů dohromady, včetně průřezových témat, jako je mediální výchova, multikulturní výchova, environmentální výchova a tak dále. Takže
Některá ta témata jsou opravdu velmi, velmi pestrá, co se týče nějakého potenciálního umístění v rámci toho školního vzdělávacího, v rámci toho plánu vzdělávacího. Já se tedy k tomuto přehledu pak ještě vrátím, protože já teď budu mluvit vlastně o metodách, které využíváme při tvorbě těch materiálů. A budu se vracet k těm tématům, abych vlastně vysvětlila na příkladech, jak se ty metody poté uplatňují. Vycházíme tedy především z konstruktivistických metod, přičemž teda nejsilněji akcentované jsou ty, co vidíte vypsané tady. Co se týče badatelsky orientované výuky, tak to je koncept, který si myslím, že už je v našem prostředí poměrně dobře zažitý, především v výuce přírodních věd, technických věd. My se nicméně snažíme ukázat, že ta badatelsky orientovaná výuka má své místo i ve výuce humanitních a společenských věd. Jde tam tedy o to, že studenti, že nemá to tu formu té běžné frontální výuky, jak jsme zvyklí, ale spíše tu, že studenti dostanou nějaké vybrané zdroje nebo materiály a nad nimi plní nějaký úkol, které mají formu tu, že oni se mají dopátrat odpovědi na nějakou otázku, aniž by jim tu odpověď někdo předem dal. A velmi často také vzniká i nějaký nový výstup nebo artefakt, který ti studenti v rámci té reflexe tvoří. Další metodou, kterou využíváme, tak je vlastně game-based education, což je výuka založená na hře. A to má v těch našich materiálech opravdu mnoho forem. Některé mají formu takových interaktivních příběhů nebo gamebooků, dejme tomu, že studenti se vlastně prochází příběh, dělají nějaká rozhodnutí, na základě těch rozhodnutí ten příběh nějak pokračuje a tak dále. Mohou pak jako skončit jinak, mohou mít více konců podle toho, jaké volby v rámci toho příběhu studenti dělají. A tyto příběhy jsou často založeny na reálných příbězích. Pro nás se v tomhle velmi cenným zdrojem stal web Paměť národa, kde je zveřejněno velmi mnoho příběhů pamětníků, kteří popisují různé situace, do kterých se dostali, ať už tedy jde o akci K, která by je tématem jednoho z těch našich materiálů, nebo třeba zkušenost s emigrací a tak dále. Vychází to v podstatě z toho, že student, když si sám zažije nějakou situaci, tak mu ty věci více utkví. Pracujeme tam s nějakými emocemi, často je třeba házíme do takových situací, které v nich vyvolají nějaké pocity, ať už příjemné nebo nepříjemné. Takže vlastně vychází to z nějakých reálných životních situací, které se v rámci toho tématu v té době staly. Jak jsem říkala, nemáme to ještě ověřeno úplně stoprocentně, ale vlastně už teď od učitelů v podstatě vychází velmi pozitivní zpětná vazba v tom, že na tady ty konkrétní lidské příběhy není obvykle ve výuce dějepisu úplně čas, takže velmi ocenili takové to zličtění, že prostě učíme se sice o nějaké akci K, ale v podstatě to znamená to, že tam byli nějací reální lidé, kteří tu situaci nějak prožívali. To vlastně souvisí i s tou personalizací a nelineárním výkladem, protože my jsme úplně nechtěli vytvářet materiál, který by byl stejný pro všechny, ve kterém by se nepracovalo s nějakými prekoncepty. Vlastně ve většině těch materiálů mají studenti možnost si jimi projít vlastním tempem nebo si vybrat třeba cestu, která jim vyhovuje podle toho, co je třeba zajímá. Mnoho z těch materiálů je pojato formou dialogu a teď je důležité vlastně si uvědomit, že teď nemluvíme o dialogicky orientované výuce s nějakým sofistikovaným nástrojem, jako je třeba chatbot nebo nějaké nástroje, které používají umělou inteligenci. Já pak ještě budu mluvit o nástroji, který používáme a ten je velmi jednoduchý. Nicméně i v něm se dá nasimulovat nějaká forma dialogu. Když bych se teda vrátila sem k těm tématům, tak abych teda ilustrovala, jak ty věci vypadají. Dejme tomu, že třeba mandelinka bramborová, což je téma tady nahoře, tak tu pracuje jak s tou badatelsky orientovanou výukou, tak i vlastně s tím roleplayingem, protože student si prochází si materiály v roli redaktora, má nějak kriticky zhodnotit ty materiály, co jsou mu podsouvány. Teď jenom nevím, kolik z vás je si vědomo toho, co se dělo kolem mandelinky bramborové v sovětské propagandě. Šlo v podstatě o to,
že mandelinka, která ničila bramborová pole, byla údajně vypuštěna americkými imperialisty a na tom byla vlastně postavena nějaká antiamerická propaganda. Takže student si prochází ty články, no a ve výsledku má sám kriticky zhodnotit ty informace, které dostal, a sám vytvořit nějakou zprávu. Podobně je to třeba tady u tématu psychologie, které zase zasahuje více do estetiky, vývoj estetického oceňování krajiny, a tam jde v podstatě zase o to, aby si studenti tím jí vlastně nabídnuto, jsou jim nabídnuty nějaké digitalizované grafické materiály, anebo třeba i třeba básně, v podstatě umělecká díla, kde je nějakým způsobem reflektována podoba krajiny, a to buď z 18. století, z 19. století a z první poloviny 20. A studenti mají za úkol vlastně použít vlastní úsudek a třeba různou komparací těch zdrojů přijít na to, jak se ten přístup vyvíjel. No a výsledkem je potom to, že oni vytvoří nějaký vlastní artefakt, který znázorňuje, jakým způsobem to vnímáme dnes. Takže vlastně studenti vnímají a porovnávají různé historické přístupy, na základě nichž potom dochází k nějakým vlastním závěrům. Tak, když se vrátím zpátky, teď už ten poslední bod se vlastně týká už toho zmíněného rozvoje informační gramotnosti. A tam jde v podstatě o to, že studenti si tedy na základě nějaké kritické práce s těmi primárními prameny, ať už tedy jde o tisk, což mimochodem využíváme v mnoha těch materiálech a je to velmi cenný zdroj informací, tak i třeba právě nějakých těch uměleckých děl, podívají se na to vlastně pohledem tím komparačním, že vlastně srovnávají různé zdroje a snaží se je nějak zhodnotit, a pak vlastně podle toho zadání, podle toho, co tedy mají v rámci toho, kterého úkolu dělat, tak s nimi poté pracovat. Dívám se, že už se, no, já se tady ještě vrátím, nebo takhle, nebudu už více asi popisovat ty témata, možná kdyby to někoho zajímalo, tak klidně se může ptát. A dostanu se teďka k tomu technickému řešení. V podstatě, jak už jsem zmiňovala, tak naším záměrem bylo používat otevřená řešení, a to tedy nejenom kvůli tomu, aby to bylo přístupnější pro ty učující, protože byť teda některé školy asi mají licence na nějaké proprietární softwary, tak vlastně není úplně dobré na to spoléhat, tak aby se to dostalo co nejvíce lidem, k nejvíce potenciálních uživatelů, tak jsme to chtěli udělat otevřené. Ovšem dalším důvodem bylo i to, že naší nějakého původní vizí bylo to, abychom nejenom teda něco vytvořili a dali to ten vyučujícím k užívání, ale abychom je samotné motivovali k tomu, aby sami třeba něco podobného vytvořili. A teď to není asi úplně jenom na ty učitele gymnázií, ale především na ty učící knihovníky, kteří mají vlastně přístup k digitalizátům v rámci té své vlastní instituce. Takže jsme ty vlastně naše materiály vytvářeli v nástroji Twine, možná někteří znáte, open sourceový nástroj na tvorbu interaktivních příběhů. A ten Twine má vlastně velkou výhodu i v tom, že vy vlastně, když ho vytvoříte, vygenerujete ten výstup v HTML souboru, a když ho poté otevřete opět Twineu, tak ho můžete editovat. Což se nám velmi líbilo, protože tímto způsobem si může učitel ten nástroj upravit pro své vlastní potřeby a nemusí se vlastně otrocky držet toho, co jsme my vytvořili, protože jak je celkem jasné a vyplývá to vlastně z toho našeho průběžného ověřování, tak každá třída má docela jiné potřeby a každá třída už třeba probrala něco jiného, nebo vzhledem k té interdisciplinaritě probírá témata v jiném kontextu, v jiném předmětu. Tak a to je něco, na co je třeba při tom vývoji myslet. A další nástroj, který jsme použili, tak je H5P, to taky možná jste někteří slyšeli. To je v podstatě platforma, která nabízí možnost vytvořit takové krátké malé aktivity, ať už jde třeba o různé kvízy nebo takové minihry. A to je právě to, co nám tvoří tu aplikační složku. V podstatě Twine má hodně funkcí, ale H5P ještě hezky dokresluje to, že vám tam velmi jednoduše přes embed můžete vložit nějakou minihru. Já vám hned ukážu nějaké příklady, abyste měli přehled, co tím přesně myslím. Tohle je tedy ukázka toho, jak vypadá rozpracovaný příběh v tom Twineu.
Vidíte, že to má docela přehledné, hezké rozhraní. A jenom z toho uživatelského hlediska trošku nevýhodou Twineu je to, že on je sice velmi jednoduchý na používání, ale už není tak graficky hezký. Tady vlastně vidíte, jak vypadá nějaký obsah, pardon, v Twineu bez jakékoliv úpravy. Defaultně je tam vlastně nastavené černé pozadí, bílý text, můžete tam vkládat média, ale nějaké větší úpravy už vám to nepovolí. Oproti tomu takhle vypadá ta stejná stránka, když je upravená potom přes kaskádové styly. Ono velkou výhodou Twineu je opravdu to, že na to nepotřebujete mít žádné velké znalosti, nemusíte umět programovat, bohatě si vystačíte vlastně pro úpravu obsahu z HTML a pak Twine má ještě vlastně svůj vlastní jazyk, který je ale poměrně primitivní, takže určitě to zvládne každý. Nevýhodou je teda ta grafika, která se dělá přes kaskádové styly, což taky není nějak těžké, ale zase nemyslím si, že je to vlastně běžná kompetenční výbava typického učitele dějepisu nebo literatury. Takže to může být trošku nevýhoda. Nicméně, když by ten učitel dostal už ten rozpracovaný materiál, tak si myslím, že by neměl být problém ten obsah upravit. Jinak ještě zpátky k tomu Twineu. On, abych teda trošku popsala ty jeho funkce. Tam vlastně velice jednoduše jde udělat právě průchody mezi jednotlivými místnostmi, ale nabízí i pokročilejší funkce, jako právě například kontrolu průchodu, což znamená, že tam můžeme vkládat typické herní prvky, jako je třeba inventář nebo počítání bodů. Ta kontrola průchodu je dobrá v tom, že když je ten příběh nelineární, student si může vybrat třeba více cest, které může vzít, tak ten Twine si to pamatuje a pak vlastně reaguje adekvátně tomu, čím ten student prošel. Máme tam třeba materiál, já se zase vrátím zpět k těm tématům, máme tady třeba právě materiál jazyk a mysl, který je právě udělaný formou dialogu. Student může volit nějaké odpovědi, reakce, ale v závislosti na tom, co zvolí, tak potom vlastně dostane výkladovou část, která nějakým způsobem hodnotí a rozebírá to, čím prošel. Takže studenti vlastně nedostanou všichni to stejné, ale dostanou vysvětlení jen toho, čím si sami prošli. Takže vlastně každý dostane relevantní vysvětlení tomu, k té své vlastní zkušenosti. Tak ještě k H5P, jak jsem říkala, tak tady jsou vlastně, tady vidíte dvě ukázky, jak to může vypadat přímo v rámci toho digitálního vzdělávacího zdroje. To H5P je to tedy na samostatné platformě, ale funguje to i jako plugin do WordPressu nebo i do Moodlu. Takže pokud fungujete na některé z těchto platform, tak určitě můžete použít. A jde vlastně o to, že vy nad ty materiály, nad ty digitalizáty, které máte, tak vlastně tím H5Pčkem na nich vytvoříte ještě jednu další vrstvu. Ať už jde třeba o hotspoty na obrázku, které jsou rozklikávatelné, studenti si můžou rozkliknout a přečíst si třeba nějaké bližší informace. Nebo je tam třeba funkce vyhledávání, naopak hotspotů, že když prostě chcete po studentech, aby třeba identifikovali osoby na obrázku, můžete to nastavit tak, aby to bylo rozklikávací a tak dále. Tady zase vidíte vpravo ukázku takového jednoduchého kvízu. Takže tyto aktivity tam máme opravdu často, protože oni působí opravdu tím aktivizačním dojmem, že studenti vlastně nemají jenom nějakou digitální učebnici s hypertextem, kterou si proklikávají a čtou, ale že to po nich opravdu vyžaduje nějakou spoluúčast a aktivitu. Tak tady máme odkaz na náš web, kde vlastně máme uložené ty materiály, které jsou prozatím hotové. Tak pokud by vás to zajímalo, tak se na ten web můžete podívat. Nicméně upozorňuji, že je stále ve vývoji, a jak teda web samotný, tak i ty samotné materiály. Některá jsou hotová, některá ještě ne, některá jsou v té fázi, že jsou sice hotová, ale ještě budou nějak upravovaná do budoucna. Zároveň také nejsou na tom webu nahrané ještě úplně metodiky pro ty jednotlivé materiály. Takže pokud byste se na to dívali, chtěli to třeba sami použít, tak nám klidně dejte vědět a nějak bychom se domluvili. Jinak samozřejmě po té, co ten projekt skončí, tak ty věci budou dostupné v plné verzi, pochopitelně. Tak, vykoukám, že nám zbývá přesně 10 minut na dotazy, tak bych jim to chtěla moc poděkovat za vaši pozornost.
A pokud jsou nějaké dotazy, tak je ráda zodpovím. Já bych vám chtěla poděkovat za prezentaci. Zatím tu žádné dotazy nevidím, takže pokud se chcete někdo na něco zeptat, tak určitě teď je to správná příležitost a prosím napište do chatu. Vypadá to, že asi ne. Vypadá to, že vaše prezentace byla obsahově tak bohatá, že nikdo se nepotřebuje doptat. Každopádně já moc krát děkuju za sdílení tady té vaší iniciativy. Pro mě jako pro člověka, který vyrostl na takových těch klasických papírových učebnicích, je to jako zjevení, ale v dnešní době je to čím dál víc potřeba. To rozhodně. Já moc děkuju za možnost udělit o projekt. Já teď vidím, že ještě někdo píše. Uvidíme, jestli z toho bude dotaz. A teď vidím, že už ne. Asi ne. Kdyby teda někoho něco napadlo, nebo by vás třeba zajímaly nějaké bližší informace k tomu projektu. Já jsem teda do prezentace zapomněla přidat kontakty, ale myslím si, že jsou dostupné u programu. Takže určitě můžete buď mě nebo paní doktorce Mazáčové napsat a rádi zodpovíme jakékoliv dotazy, co by teda případně mohly vyplynout. Děkujeme moc, děkujeme i moc za prezentaci a přeju vám hezký zbytek víkendu. Děkuji vám taky.